Není? Ne. Teď? Jo. Tak můžem. Tak, další otázka za 12 tisíc. Další otázka za 12 tisíc je, s kým se ptáme další v kvalifikaci na mistrovství Evropy na fotbale. Na to. Jsou nějaký nap... Zavolej někomu! Takže co? Polsko. To je správná odpověď. Necháváte 12 tisíc. Starbek! Děkuji, já teď upadně tady.